Und ich hoffe, Sie sind noch nicht so müde über diese Tageszeit. Ich habe noch einen langen Vortrag für Sie vorbereitet. Doufám, že nejste ještě příliš unavení, připravila jsem si pro vás poměrně dlouhý příspěvek. Ich habe gehört, dass Sie heute Morgen bereits geschichtliche Fakten zu Rügen mit Zusammenhang Allee gehört haben. Slyšela jsem, že dnes dopoledne jste si vyslechli ještě několik historických faktů týkajících se Alei na Rujaně. Ich möchte jetzt noch mal den Rahmen etwas erweitern, von Rügen auf ganz Deutschland gehen und dort etwas einführend vorstellen. Já bych nyní tento rámec chtěl rozšířit a přijít hranice Rujany a věnovat se také celému Německu. Das Wort Allee taucht zum ersten Mal 1536 in der französischen Sprache auf. Slovo Allee se poprvé objevilo v roce 1536 a pochází z francouzštiny. Das heißt aber nicht, dass der Ursprung der Alleen auch tatsächlich mit Frankreich verknüpft ist. To ovšem ale nikdy neznamená, že vznik alejí je zpět z Francie. Sondern ursprünglich kommen die Alleen eigentlich aus dem Nordosten Afrikas. Ale totiž ve skutečnosti pocházejí ze severovýchodu Afriky. Der Bezug zu dem Wort bedeutet nur, dass wir seitdem Aufzeichnungen verfolgen können, wo eventuell die ersten Alleen erwähnt wurden. Toto znamená pouze to, že můžeme sledovat jednotlivé záznamy, kde se od toho 16. století objevuje slovo alej. Danach war es im Jahre 1680 in Mecklenburg etwas früher als auf Rügen, wo wir auf einer Karte nachweisen konnten, dass es bereits Alleen zu diesem Zeitpunkt in Mecklenburg gab. Stalo se to v roce 1680, nebo máme doklady z roku 1680, kdy se poprvé objevuje na mapách to slovo alej, čili není to na Rujáně, ale je to v tom Mecklenburgsku. Das ist also relativ spät, wenn man das mit Frankreich vergleicht. Když to srovnáme s Francií, je to poměrně pozdě. Das hängt damit zusammen, dass im deutschsprachigen Raum das Wort erst nach dem 30-jährigen Krieg eingeführt wurde. Souvisí to s tím, že toto slovo se v němčině objevilo teprve po 30. leté válce. Die ersten Alleen, die es hier gab, waren eng verbunden mit dem Nutzen, den diese Bestände lieferten. První vlastně aleje byly spjaté přímo s jejich využitím, s využitím toho porostu. Zum einen war es natürlich die Lieferung für Obst, aber auch für Holz, Brennholz, Nutzholz. Za prvé ale je tedy poskytovali ovoce, za druhé také dřevo. Zum anderen war es aber auch so, dass man landwirtschaftliche Flächen bereits verpachtet hat als Eigentümer. A také se samozřejmě ty jednotlivé zemědělské plochy se předávaly jednotlivým vlastníkům. Und aufgrund der schlechten Wege verhindern wollte, dass Postkutschen den Löchern ausweichen und auf die landwirtschaftlichen Flächen fahren. A samozřejmě to také pomáhalo při cestování, když poštovní kočáry jezdily po těch cestách, tak si dovedou představit, že ty cesty nebyly úplně v dobrém stavu a mohlo se to díky vlastně těm alejím udržet v pořádku. Neben diesen einzelnen Fragmenten, die wir nachweisen können, im 17. Jahrhundert war es dann möglich, anhand von Karten, die mit historischen Parkanlagen zusammenhängen, můžeme díky historickým mapám a především mapám parku dokázat existenci alejí. Immer mehr Alleen nachzuweisen, die aus den historischen Parkanlagen, aus den Schlossanlagen hinaus in die Landschaft führen. A to jsou právě ony aleje, které se v 17. století začaly ze zámeckých parků rozšiřovat do volné krajiny. Das war dann ab dem Jahr 1750 etwa vermehrt auf historischen Karten zu sehen. Für Mecklenburg, also für Vorpommern, also für andere Bereiche im norddeutschen Raum. A zhruba od roku 1750 se začínáme všímat toho, že na historických mapách se ty aleje začínají víc a víc množit. To platilo nejenom pro Mecklenburgsko-přední pomořanskou, ale i pro další.
oblasti. Das Bild hier zeigt eine barocke Allee in einem historischen Park. Tady na obrázku vidíme barokní aleji v historickém parku. Die von diesem Park auch hinaus in die Landschaft führen und ins Dorfbild hinein. Která se z zámeckého parku pomalu přelévá do té krajiny a vede do okolí vesnice. Und das Besondere dieser Allee ist, dass sie vierreihig ist. A co je na této aleji zvláštní, je, že má čtyři řady. Im Hintergrund erkennt man viele ältere Bäume mit Mistelbefall. V pozadí vidíme spoustu starších stromů, na níž je mlhý. Sodass jedes Jahr Bäume umgefallen sind und wir ständig nachpflanzen mussten. Tyto staré stromy každý rok, nebo některé z těch starých stromů popadají a my musíme znovu vysazovat. Dann dieses Segment Stück für Stück untergesetzt haben, wie hier vorne zu sehen, und so erneuert haben. A proto tedy, nebo tímto způsobem vzniká vlastně ta druhá řada, kde se už ty segmenty obnovují. Hier sieht man ein Putbus, das ist ja nicht allzu weit entfernt von hier, wie sozusagen im Jahr 1835 Alleen hier entlang der Straßen bereits vorhanden waren, und zwar sehr zahlreich. Vidíme, že v Putbusu, který je nedaleko odsud, už v roce 1835 byla jedna alej, nebo vůbec, protože bylo tam více takových alej, ale ta jedna hlavní. Das ist eben etwas Besonderes Anfang der 90er Jahre gewesen, dass man hier auf Rügen sehr viele Hainbuchenalleen sehen konnte. U nás je takové typické, že už od 19. století tady vidíme spoustu, můžeme zde vidět spoustu habrových alejí. Die jetzt nach und nach alle absterben aufgrund von Streusalzeinsatz. Které dnes ale ovšem postupně odumírají, a to právě kvůli solení, kvůli posypu na silnicích. Eine andere Besonderheit aus dem mecklenburgischen Raum ist eine Blutbuchenallee, eine besondere Buche. Dalším takovým výjimečným prvkem této oblasti jsou aleje dubů červenolistých, buků, pardon, červenolistých. Und auch diese steht an einem ländlichen Weg, also nicht an einer Straße und ist auch heute noch recht vital. A ty ovšem nestojí na oficiálních silnicích, ale nacházejí se na volných cestách a dnes jsou ve velmi dobrém stavu. In Mecklenburg entstand die erste Straße im Jahre 1826. V Mecklenburgsku vznikla první silnice v roce 1826. Und ab dem Jahr 1840 wurden die Straßen immer mehr, also asphaltierte Straßen. Od roku 1840 začalo vznikat stále více asfaltovaných cest. Es ist aber nicht nachweisbar anhand der Karten, dass damit gleichzeitig immer auch Alleen angepflanzt wurden. Nedá se ovšem na základě map dokázat, zda s rozvojem těchto silnic kolem nich vznikaly i aleje. Es muss Diskussionen gerade in Mecklenburg gegeben haben, ob man nicht vorzugsweise Hecken entlang der Straßen pflanzen sollte. Měli bychom diskutovat o tom, především v Mecklenburgsku, zda by se nemělo kolem těch silnic vysazovat spíše keře, keřové porosty. Diese Diskussion müssen dann dazu geführt haben, dass der Großherzog mit seinen Beamten festlegte im Jahre 1844, dass Alleen entlang der Straßen zu pflanzen sind und keine Hecken. A tyto diskuze, pardon, které probíhaly, vedly k tomu, že v roce 1844 se došlo k závěru, že podél těch silnic nebudou se zasazovat keře, ale že se tam budou zasazovat aleje. Und der Grund dafür war einfach, dass man sagte, es dient der Verkehrssicherheit und Bäume sind besser für den Verkehr als Hecken. A jaký byl důvod tohoto rozhodnutí? Prostý. Stromy jsou bezpečnější pro dopravu, na rozdíl od keřů. To byl právě ten závěr těch diskuzí z poloviny 19. století. Das Interessante für mich ist dann die weitere Entwicklung, dass man offenbar immer mehr Alleen pflanzte bis etwa 1900. Und pro mě je právě zajímavé na této diskuzi to, že až do roku 1900 se zasazovalo stále více a více alejí. Und dass wenn man in Archiven nachliest, viele Vorgänge findet, wo die Öffentlichkeit bereits protestiert gegen das Abholzen von einzelnen Alleen. A v archivech můžeme dohledat doklady o tom, že už tehdy se protestovalo mnohdy proti kácení alejí.
Im Jahre 1904 wurde dann in Dresden ein Bund gegründet für Heimatschutz. V roce 1804 byl v Drážďanech založený svaz nebo spolek na ochranu vlasti. Zwei Jahre später auch in Schwerin. O dva roky později byl podobný svaz založený ve Schwerinu. Und dieser Bund für Heimatschutz bewirkte letztendlich, dass der Großherzog einige Jahre später, nämlich im Jahre 1908, mehrere Erlasse herausgab zum Schutz der Alliierten für Mecklenburg. Existence těchto svazů na ochranu domoviny vedla k tomu, že v roce 1908 vydal velkovévoda vyhlášku nebo nařízení, že se musí v Mecklenburgsku ochraňovat aleje. Das, was damals sehr vorbildlich war, im Jahre 1908 war auch, dass gleichzeitig die Neuanpflanzung festlegte von noch mehr Alleen. A co bylo tehdy důležité a pokrokové, že v tomto švoce, tedy v roce 1908, nebo od toho roku bylo zároveň povinností vysazovat nové aleje. Und das weiterhin faszinierende ist, dass während des Zweiten Weltkrieges es zwar zu einzelnen Abholzungen kam, oftmals wurde jeder zweite Baum aus einem Bestand entnommen. Během druhé světové války, když se kácely aleje, tak se z nich odebíral vlastně každý druhý strom. Das aber niemals, und das wurde auch per Erlass festgelegt, mehrfach im Zweiten Weltkrieg eine ganze Allee zu fällen ist. Das war verboten. Avšak nikdy, a to bylo dokonce řízeno vyhláškou, tedy zákonem, se nesměla vykácet celá aleje. Und das ist für mich immer ein faszinierender Punkt, dass wenn, obwohl es ganz viele Probleme gab, trotzdem man diese Baumbestände achtete und versuchte zu schützen. A to je pro mě velmi fascinující, že právě v době druhé světové války, kdy lidé měli spoustu jiných starostí, tak se přesto snažili tento porost zachovat. Wenn man sich dann die Entwicklung im geteilten Deutschland nach dem Zweiten Weltkrieg ansieht, dann konnte man feststellen, dass ab Ende der 50er Jahre. Když se potom podíváme na další vývoj, tentokrát už rozdělené v Německu, tak od konce 50. let vidíme, že mehrere Untersuchungen liefen vor allem in Bayern. V Bavorsku se uskutečnilo mnoho výzkumů. Wo man nachweisen wollte, dass Bäume zu Baumunfällen beitragen. Jejíž výsledkem bylo, že právě k kácení těch alejí přispívají zemědělci. Obwohl die Ergebnisse letztlich andere waren, also ganz eindeutig nachweisbar, dass die Alleen mit den vielen Toten nichts zu tun haben. Ačkoliv tedy všichni víme, že i podle posledních výzkumů aleje nesouvisí s vysokým počtem úmrtí na silnicích. Wurden dann bis etwa Ende der 60er Jahre hochgerechnet über 50.000 Kilometer Alleen im Westen Deutschlands gefällt. Tak i přes tento vědecky dokázaný fakt se v západním Německu vykácelo přes 50.000 kilometrů alejí. In der DDR war es dann so, dass man zwar neue Alleen anpflanzte, vor allem Pappel und Obst. Ve východním Německu naopak se vysazovaly nové aleje, a to topolové aleje a aleje ovocných stromů. Dass aber auch hier die Neuanpflanzung ausblieb und nicht stattfand. Ale přesto se zase až zase tak tolik nevysazovalo nových stromů. Und andererseits aufgrund der geringen Verkehrsaufkommen auch die Fällung der alten Alleen nicht stattfand. A díky tomu, jak už jsme slyšeli, že nebyla ve východní části Německa tak rozvinutá doprava, tak se aleje příliš nekácely. Die Wende kam dann schließlich in den 70er Jahren im Westen, wo immer mehr neue Alleen auch entstanden, weshalb man heute viele mittelalte Bestände sieht, zum Beispiel in Nordrhein-Westfalen, in Niedersachsen, auch in Schleswig-Holstein. Ke zlomu v západní části Německa došlo v 70. letech, kde začaly postupně vznikat i nové aleje, jako například ve spolkových zemích Schleswig-Holsteinsko, v severním Nordrhein-Westfalsku a dalších. Während im Osten Deutschlands erst ab 1991 nennenswerte Neuanpflanzungen erfolgten. Zatímco v té východní části Německa začalo docházet k zásadnějším vysazováním alejí až od počátku 90. let.
Der Allelenbestand ist auf Deutschland bezogen sehr differenziert. Die Dichten sind sehr unterschiedlich. Co se celkově Německa týče, tak jsou zde velké rozdíly v hustotě alejí. So kann man grob sagen, dass im Südwesten Deutschlands kaum noch Allelenbestände vorhanden sind, auch heute noch. A tak můžeme říci, že například na jihozápadě Německa téměř nejsou aleje. Das ist insoweit interessant, weil in Württemberg zum Beispiel die ersten Obstbaumalleen bereits aus dem 14. Jahrhundert nachweisbar waren. Což je zajímavé, vzhledem k faktu, že například tak ve Württembersku byla zaznamenána vůbec první ovocná alej, a to už ve 14. století. Diese Obstbaumalleen zogen sich später durch Bayern bis nach Thüringen und Sachsen, also blieben im Süden Deutschlands. Tato alej byla potom rozšířena přes Durinsko až do Dolního Saska, čili táhla se z jižní části Německa. Wenn man heute nach Sachsen und Thüringen fährt, sieht man noch mindestens ein Drittel aller Bestände sind Obstbäume. A když se dnes do této oblasti podíváme, zjistíme, že třetinu všech alejí tvoří ovocné aleje. Wenn man dann weiter in den Norden von Deutschland fährt, differenziert sich das Bild sehr stark. A čím severněji budeme Německem cestovat, tím bude ten obraz různorodější. So haben wir zum Beispiel in den Sandgebieten Brandenburg sehr viele Robinien- und Eichenalleen. A tak máme v Brandenburgsku velký počet akátů a bubernů. Während dann in Mecklenburg und Schleswig-Holstein und Niedersachsen die Linde, die Ulme, die Kastanie häufiger sind. A zatímco v Mecklenburgsku najdeme více lip, více kaštanů a více jilmů. Ab 1931 sind allerdings deutschlandweit sehr viele Ulmenalleen gefällt worden. Počátkem 30. let bylo v Německu pokáceno velké množství jilmových alejí. Und Anfang der 90er Jahre auch in Mecklenburg und Vorpommern sind sehr viele Ulmenbestände gefällt worden, sodass man Ulme heute nur noch sehr selten sieht. A právě ty jilmové aleje byly přímo tady v Mecklenburgsku, předním Pomořansku, káceny v 90. letech, takže dnes už jsou velmi zřídka k vidění, ačkoliv to v minulosti bylo tak typické. Für Brandenburg schwanken die Bestandsangaben, das ist der deutschlandweit größte Bestand, zwischen etwa 6.000 und 12.000 Kilometer Alleen. V Braniborsku máme velký počet alejí, jejich rozsah a délka se pohybují od 6 do 12 tisíc kilometrů. Wir hatten bis 1996 eine sehr detaillierte Erfassung und kamen auf 4.374 Kilometer. Z roku 1996 máme velmi detailní čísla a zjistili jsme, že je to více jak 4000 kilometrů, 4374 kilometrů. Allerdings außerhalb aller Ortschaften und Dörfer. To znamená mimo veškerá sídla. Wenn man die also noch dazu rechnet, mit Parkanlagen und Friedhöfen insbesondere, dann würde der Wert noch weit über 5000 Kilometer. A když k tomu ještě přičteme všechny veškeré parky a hřbitovy, bude to přesahovat dalece 5000 km. Weitere große Bestände befinden sich in Nordrhein-Westfalen mit 2650 km. Další poměrně značný porost alejí nalezneme v severním Porýní Westfálsku, tam je to více než 2500 km. Niedersachsen mit etwa 2000 km. Dolní Sasko má zhruba 2000 km. Und Bayern hat immerhin noch 1148 km. A Bavorsko má přes 1000 km. Wobei dort ursprünglich die Walnussalleen einmal sehr prägend waren. A pro Bavorsko byly typické lískové aleje. Die Baumartenverteilung für Mecklenburg ist oben, was die häufigen Arten sind, und unten, was seltene Arten sind. Na těchto dvou diagramech vidíme horní části, které druhy stromů jsou nejzastoupenější v Mecklenburgsku, a ve spodní, které jsou tu naopak nejméně k vidění. Danach ist die Linde und der Ahorn sehr häufig. Vyplývá z toho, že lípa a javor jsou nejvíce zastoupeny. Die Eiche, die zum Beispiel in Brandenburg sehr häufig ist, nimmt hier nur etwa 8% ein. Zatímco dub má jen 8% zastoupení.
Und von den seltenen Arten haben wir insgesamt 3% an diesen 4374 Kilometern. A z těchto více než 4000 Kilometrů tvořili 3%. Und diese 3% teilen sich unten auf in überwiegend Hainbuche und Rotreiche. A tyto 3% nejméně zastoupenějších stromů potom tvoří Habr a Rotreiche und Hainbuche. Also dub červený a dub lesní a pardon, Habr. Und man sieht im, zum Beispiel die Rotbuche, das ist etwas Besonderes, das sieht man auf Rügen, noch einige Bestände, die Sie vielleicht noch sehen werden. Das ist also auch auf Deutschland bezogen etwas sehr Seltenes. Mhm. Rotbuchenallee. Also, co se tedy týká těch bukových alejí, tak to vidíme velmi, velmi zřídka, tady je to něco výjimečného. Das ist ein historisches Bild von 1994. Man hat später diesen Alleenabschnitt gefällt, um die Straße zu verbreitern und neu zu machen. Wir sehen eine historische Foto aus dem Jahr 1994. Takto už bychom tam ale neviděli, byla pokácená, rozšířena. Die Fällung ganzer Alleen auf beider Seite ist allerdings eher etwas Seltenes hier. Avšak vykácet alej po obou stranách, to je tady u nás většinou výjimečný stav. Man hat es oft nur einseitig getan. Většinou se kácí jen jedna strana. Das ist nochmal diese besonders wertvolle Blutbuchenallee. A to jsou opět tyto výjimečné aleje červených buchů. Auch ein anderer Blutbuchenbestand. Opět porost, tentýž porost. An einer Bundesstraße. Tentokrát na spolkové silnici. Das ist eine etwa 230-jährige Lärchenallee, eine besondere Rarität für ganz Mitteleuropa. A toto je rarita v celé střední Evropě, čili modřínová alej, která je stará více než 200 let. Allerdings ist sie heute oben geköpft worden. Avšak její vršky byly dnes zkráceny. Weil sehr viele Autos in den 90er Jahren zwischen den Bäumen geparkt haben. Protože v 90. letech mezi stromy parkovalo množství aut. Und diese Bäume so beschädigt wurden und dann oben zum Absterben kamen. A tímto způsobem se stromy poničily a začaly od vršku odumírat. Und aufgrund der wertvollen und seltenen Bestandsform hat man sich entschieden, umzuköpfen, was man sonst nicht macht. Protože se jedná o tak výjimečnou věc, o takovou raritu, tak se rozhodli zkrátit jim vršky, aby tuto raritu zachovali. Im unteren Bild sieht man nochmal, was wirklich in den jüngeren Altersklassen links passierte in der DDR. Das sind praktisch nur Pappelpflanze, das ist diese Linie hier. Also es sind sehr dünne Bäume, sehr wenig hier in dem Bereich, ne? Also die Pappel, die ist sehr hoch. Jenom málo stromů a hodně, hodně úzké stromy, kromě topolů. Dann ein Hauptproblem für die meisten Alleen in Mecklenburg, nämlich gerade für Linde und Kastanie und Ahorn, die zusammen fast 70% des Bestandes bilden. Hlavním problémem pro stromy v Mecklenburgsku a předním Pomořansku, zejména pro lípy, kaštany a javory, které dohromady tvoří 70% všech, ist das Streusalz. Je sůl, posypaná sůl. Deshalb sollte man bei Neuanpflanzungen an stark frequentierten Straßen. Proto bychom při nových výsadbách alejí na silně frekventovaných silnicích auch tiefwurzelnde Baumarten pflanzen, wie zum Beispiel die Platane, die Eiche und die Esskastanie. Bysme měli volit raději stromy, které mají hloubkové kořeny, kořeny rostoucí hlavně do hloubky, ne do šířky. Takže platany, duby a jirovec maďala. Ich kann nicht empfehlen, Ahorn oder Linde oder Kastanie in diesen Straßen zu pflanzen, wenn die Abstände sehr dicht sind. Also wenn man sehr dicht pflanzen muss,
und man weiß, dass man Salz einsetzt, hat das wenig Sinn. Nedoporučuji proto na takových silnicích nově vysazovat javory, lípy ani kaštany. Je to i kvůli tomu, že ty odstupy mezi stromy jsou příliš blízko a nejsou tyto typy vhodné. Was ab 1990, 91 ein großes Problem war, ist, dass die Bäume sehr hoch beschnitten wurden, sehr hoch ausgeastet worden sind, 5-6 Meter hoch oft. Dalším problémem bylo, že dříve v 90. roku, 91. se ty stromy prořezávaly velice do velké výšky, do 5-6 metrů vlastně se úplně ořezávaly. Und dass es bei jedem vierten Baum dadurch zu Wunden kam, die größer als 10 cm im Durchmesser waren. Bei jedem vierten Baum. A u každého čtvrtého stromu došlo potom k opravdu velkému poškození. Zu Stammwunden, ne? A k velkým zraněním na těch kmenech. Bei all diesen Dingen muss man wissen, dass Mecklenburg-Vorpommern über die umfangreichsten Regelungen zum Schutz der Alleen verfügt in Deutschland. Je potřeba ale říct, že Mecklenburgsko-Předně-Pomořansko má vůbec asi nejlepší zákonnou ochranu alejí v Německu. Und wenn es diese nicht geben würde, die sehr schwer umsetzbar sind, oft im Einzelfall. A kdybychom ji neměli, i když v praxi je někdy těžko jí vymáhat ty zákony, würde es so viele alte Bestände, wie man sie noch sieht, auch nicht mehr geben. Přesto bychom některé staré, ale které ještě je možné i dnes vnímat v naší krajině, tak ty by nebyly určitě bez těch zákonů. Diese Regelungen sind sozusagen Stück für Stück entstanden, über viele Jahre hinweg. Tyto zákonné úpravy vznikaly kousek za kouskem vlastně po dobu mnoha let. Das begann letztlich mit dem ersten Naturschutzgesetz. Začalo to vlastně prvním zákonem na ochranu přírody. Ging dann in die Landesverfassung über. Pak se to dostalo do zemské ústavy. Wo man sagt, Alleen sind zu schützen und daran hat sich jede Gemeinde, jeder Kreis und auch das Land zu halten. Kde bylo řečeno, že aleje se musí chránit a že se toho musí držet jak jednotlivá země, tak jednotlivé obce. Und als man dann 1995 oder Ende 1994 politisch begriffen hatte, was hier vor sich ging mit den Alleen, wollte man das alles wieder zurückdrehen. A když se na konci 90. let, nebo tak v tom 95. roce vlastně, když se lidé všimli toho trendu, nebo k čemu to vlastně vede, tak to chtěli vrátit. Und das einzige Hauptargument, was wir hatten, war, dass in den Protokollen zu der Verfassung der Schutz und die Pflege getrennt geregelt waren. A jediný argument, který tedy mohli použít, je, že tehdy v těch zákonních úpravách v ústavě se oddělovalo mezi ochranou a údržbou alejí. Also es ging auf politischer Ebene so weit, dass man gesagt hatte, wir müssen ja nur noch das, was wir haben, schützen. Und das ist es. Politicky to dokonce došlo až tak daleko, že se řeklo, že chránit budeme pouze to, co už máme. Aber das Wort Pflege bedeutete dann darüber hinaus auch neue Alleen anzupflanzen. Nebo starat se o ně, ale to slovo starat se, to slovo péče, pflege, znamená přeci jen i nové vysazování. Und nur mit diesem Argument ist es gelungen, Erlasse für Bundes- und Landesstraßen ab 1994 herauszubringen. A jenom díky tomuto argumentu se potom povedlo ustanovit další zákonná opatření na ochranu, ale i pro ty spolkové silnice a pro zemské silnice. Also meine Erfahrung ist, dass man Gesetze sehr schnell ändern kann, wenn man es will. A to bylo v roce 94, takže já z toho čerpám takovou zkušenost, že pokud člověk chce, tak přece jenom se povede změnit zákon. Aber dass eine Verfassung sozusagen stärker wiegt und das ist eben nicht so schnell zu ändern. Ale ústava samozřejmě má větší váhu, tam ty změny neproběhnou tak rychle, není možné je prosadit rychle. Wir hatten dann zunächst begonnen, die Alleen zu definieren. Das mag für viele Menschen sehr simpel klingen. My jsme začali s definováním toho, co je vlastně alej, i když to může znít velmi banálně.
Aber in Wirklichkeit ist die Definition das Wichtigste, wenn man etwas schützen will. Man muss es vorher klar definieren. A pokud něco chceme chránit, tak dobrá definice je i základem této ochrany. Musíme dobře ten předmět ochrany zadefinovat nejprve. Wir haben 1994 diese Definition dann durchbekommen, indem wir sagten, eine Allee ist also beidseitig ein Bestand. My jsme tedy vytvořili následující definici, ale je porost na obou stranách silnice. Der etwa gleichaltrig ist und gleichartig ist. Se zhruba stejným stářím a stejného typu nebo druhu. Wo man auch in etwa gleiche Abstände hat zur Fahrbahnrand und auch innerhalb der Reihe. A mají zhruba stejné odstupy, jednak ke krajnici silnice a jednak mezi sebou. Diese Allee wollen wir überarbeiten, weil sehr viele alte Bestände sehr lückig geworden sind, sehr große Lücken entstanden sind inzwischen. Ovšem, u mnohých starých alejí mezi tím už vznikly velké mezery, takže my to chceme přepracovat. Und das Gleichaltrige nicht mehr stimmt, wenn man diese Lücken auffüllt mit jungen Bäumen. A když třeba ty staré aleje právě doplňujeme mladými stromy, tak ta definice potom už neplatí, kde je napsáno, že se jedná o stejně staré stromy. Die Bäume sind also dann irgendwann sehr ungleichaltrig und wir müssen das machen, weil... Takže v určité fázi ty stromy mají velmi různé stáří, ale musíme to tak dělat, protože... Wenn wir die alten Abstände zum Fahrbahnrand halten wollen. Chceme zachovat ty odstupy, ty krajnice staré. Die neuen Regeln sehen vor, dass man viel größere Abstände nehmen muss, 4,50 Meter und noch mehr. Nové předpisy předepisují větší odstupy od krajnice 4,5 metru a více. Deshalb wollen wir so viele Lücken in alten Beständen nachpflanzen wie möglich. Proto chceme co nejvíce mezer v těch starých alejích doplnit novými stromy. Das Foto zeigt eine Alleentrennung im Nordosten von Polen, in den Masuren. Tady na té fotce vidíme jednu pokácenou alej v severovýchodní části Polsku. Links der Text zeigt auf, wie oben sozusagen sich die Baumfällungen von 1994 bis 2000. V levém textu vidíme kácení mezi lety 1994 až 2000. Mit 1800 Bäumen für Bundes- und Landesstraßen pro Jahr. Pokáceno bylo ročně na těch spolkových a zemských silnicích 1800 stromů. Erhöht haben bis zum Jahre 2010 auf 4490 Bäume pro Jahr, nur für Bundes- und Landesstraßen. Do roku 2010 to bylo zvýšeno na 4490 stromů, pouze tedy na těch spolkových a zemských silnicích. Die neuen Zahlen liegen zwar vor, aber ich darf sie nicht verwenden. Nová čísla sice jsou k dispozici, ale já je nesmím používat. Kann sich aber jeder denken, dass die Zahlen noch weiter angestiegen sind. Ale asi každý z vás si domyslí, že ta čísla ještě dále vzrostla. Procent stromů je káceno z důvodu bezpečnosti dopravní. Und in kommunalen Straßen sorgsamer umgeht, nicht so viel Salz, weil man oft das Geld auch nicht hat. Na těch komunálních silnicích se postupuje šetrněji, také i z důvodu toho, že není třeba tolik prostředků na solení. Und dass man aus finanziellen Erwägungen heraus auch die Bäume länger erhalten muss. A také z finančních důvodů vlastně se i déle pečuje o ty stromy. Nebo je nutné i ty stromy déle si udržet, než zase znovu vynakládat prostředky na novou výsadbu. Für die Insel Rügen gab es bis 2007 eine schöne Zahl. 1990 bis 2007 wurden etwa 1700 Bäume gefällt. Das ist für eine Insel wie Rügen wenig für so einen großen Zeitraum. Máme tu i číslo přímo pro ostrov Rujanu. Mezi lety 1990 až 2007 došlo k pokácení celkem 1706 stromů, což pro ostrov takovéto velikosti je docela málo. Also nur für Kreisstraßen. Pouze na okresních silnicích. Das ist ein Bild oder zwei Bilder, die einen und denselben Bestand darstellen. To jsou obrázky, které zobrazují stejnou silnici. Das war im Bereich Ostvorpommern, das ist also einige hundert Kilometer südlich von Rügen.
horních magnetických pohořanech, asi 200 km pod Trujanou. Einmal 1992 links und 2008 rechts. Jednak je to pohled z roku 92 a ten druhý je pohled z roku 2001. Man hat hier im Stammbereich hat man Anschüttung vorgenommen. Jednak došlo k většímu nasypání zeminy, utváření těch násků zeminy na okraji silnice. Und man wendet sehr viel Streusalz an. A také se používá hodně té posypové soli. Und dieses Bild rechts ist für viele Bestände im Land heute das Typische. Während es Anfang der 90er Jahre dieses Bild war. Man konnte durchs Land fahren und hat lange geschlossene Alleen. Ten obrázek opravdu spíš je takovým charakteristickým obrázkem pro mnoho takových oblastí na Vraně současné době, zatímco ten obrázek vlevo, ten už takový pohled, už bychom moc nenašli, když v těch 90. letech to bylo mnoho kilometrů takových silnic, takových alejí okolo, bez velkých mezer. Zwischen 1996 und 2007 sind an Bundes- und Landesstraßen 42.183 Bäume gefällt worden. Tak, mezi lety 96 až 2007 bylo na spolkových a zemských silnicích pokázáno dohromady kolem 42 000 stromů. Und man hat in dem gleichen Zeitraum 70.500 Bäume neu angepflanzt. A asi 70.500 stromů bylo nově vysazeno ve stejném období. Das war ein durchschnittlicher Wert von einem Baum gefällt und 1,7 Bäume neu gepflanzt. Ten poměr vykáceného stromu a nově vysazeného je v průměru 1:1,7. Wenn man das hochrechnet, sind es 863 km Baumreihe. Nicht Allee, sondern Baumreihe. Když to přepočítáme na kilometry stromořadí, tak je to asi 800. Ab dem Jahr 2008 jedoch wurde in 2 von 4 Straßenbauämtern nichts mehr gemacht. So gut wie nichts mehr. Das heißt, die Baumfällungen blieben sehr hoch, es wurde aber nichts nachgepflanzt. Od roku 2008 ovšem na 2 ze 4 úřadech se toho moc nedělo, respektive nedocházelo k nové výstavbě. To znamená, kácelo se dál, ale nebyly nově ty stromy vysazovány, doplňovány. Dadurch hat in diesen Straßenbaum dann wozu auch Stralsund gehört, was für Rügen zuständig ist. Der Altbestand und der Alleenbestand insgesamt abgenommen. A proto tam ten stav alejí prudce poklesl. Bundes- und Landesstraßen. Na těch spolkových a zemských silnicích. Patří tam i ta oblast kolem Straßen. Für den kommunalen Bereich haben wir die Möglichkeit, Gelder einzusetzen aus dem Alleenfonds. Pro komunální silnice máme možnost čerpat peníze z fondu pro aleje. Und wir haben für 1994 bis 2001 zum Beispiel 3,6 Millionen Euro eingenommen. Mezi lety 94 až 2001 jsme tak použili 3,6 milionů eur. 2005 dann zum Beispiel 3,8 Millionen. Also für den Zeitraum 2002 bis 2005 3,8 Millionen. Mezi lety 2002 až 2005 celkem 3,8 milionů. 2006 bis 2011 2,2 Millionen. 2006 až 2011 celkem 2,25 Millionen. Und danach stagnierte das Ganze aufgrund von Streitigkeiten, die wir hatten in den obersten Behörden. Pak to stagnovalo určitou dobu na základě sporů, které na těch nejvyšších úrovních úředních se vyskytly. Was dann dazu führte, dass wir gesagt haben, ihr müsst mindestens 10.000 Bäume pflanzen und müsst 2,4 Millionen Euro nachzahlen, weil ihr so viel gefällt habt und nicht ausgeglichen habt an Bundes- und Landesstraßen. Aber das ist auch so, dass wir gesagt haben, dass sie dalších 10.000 Stromů nově vysadit a použít na to 2,4 Millionen Euro
za to, že právě se kácelo a nově se nevysazovalo, tak tyto hodnoty musí tedy napravit, nebo musí nově vysadit dalších 10 tisíc stromů. Zog sich bis Anfang 2014 hin, also fast 7 Jahre, vlastně téměř 7 let až do roku 2014, wo man also gegen Gesetze verstoßen hat, bewusst, kdy vlastně byly porušovány zákony vědomě, und letztes Jahr anerkannt hat, dass sie uns 4,9 Millionen Euro nachzahlen werden. A nakonec to došlo k uznání toho, že nám bude proplaceno celkem 4,9 milionů. Erste Teilzahlung kam letztes Jahr im Dezember. A minulý rok v prosinci jsme skutečně také dostali první podíl této částky. Das ist schon faszinierend, wie obere Behörden gegen Gesetze jahrelang verstoßen können, sogar gegen die Verfassung. Je docela fascinující v úzovkách dívat se na to, jak ty nejvyšší vlastně úřady porušují zákony, dokonce porušují ústavu. Über den Alleenfonds verfügen wir selbst, also als oberste Naturschutzbehörde. My jako nejvyšší orgán na ochranu přírody také disponujeme tím fondem pro aleje. Und haben im Durchschnitt bis 2011 pro Jahr etwa 900.000 Euro ausgegeben. Derzeit liegt der Wert bei etwa 500.000 Euro. Kolem v průměru jsme ročně vydávali asi 900 tisíc eur. To bylo konkrétně třeba v roce 2011. Myslím, že minulý rok to bylo kolem 500 tisíc. Die wir sozusagen zur Hälfte anwenden, um alte Alleen zu pflegen und zur anderen Hälfte, um neue anzupflanzen. Nur im kommunalen Bereich, aber an Wegen und Gemeindestraßen. Které na té komunální obecní úrovni používáme asi z poloviny na údržbu starých alejí a z poloviny na výsadbu nových. Das ist für die meisten Gemeinden hier im Land, die sehr arm sind, ein Segen, weil sie sehr viele Bäume haben und niemals das Geld hätten, sie zu pflegen und zu erhalten. Což je pro mnoha obcí skutečným požehnáním, protože oni mají hodně těch stromů, o které se musí starat, ale nemají k tomu samozřejmě dostatek financí. So kam es, wenn man das alles hochrechnet mit Bundes- und Landesstraßen zusammen und unsere Werte für den Alleenfonds, dass man seit 1990 sagen kann, wir haben 1820 Kilometer Baumreihe gepflanzt an allen Straßen und Wegen im Land. Da sind die Werte von den Straßenbauern damit drin, als auch unsere Werte, die wir mit dem Alleenfonds finanziert haben. Když bych to všechno spočítal, tak od roku 1990 bylo nově vysazeno přibližně 1820 km stromoření na všech silnicích a cestách, částečně právě také z toho fondu pro aleje. To je natürlich ein sehr großer Wert, wenn man aber das auf ganz Deutschland bezieht und sagt, dass wir das einzige Bundesland sind, wo solche umfangreichen Neuanpflanzungen überhaupt passieren. Und weiß, dass in Nordrhein-Westfalen, in Schleswig-Holstein und in Sachsen-Anhalt zwar auch Neuanpflanzungen laufen, aber lange nicht so viele, dann muss man sagen, dass für Deutschland insgesamt die Allee stark gefährdet ist. Což je sice pěkné číslo, ale když se podíváme na celé Německo a porovnáme to třeba se severním Porýně-Vestfálskem, Saskem, Anhaltskem a podobně, a dáme to tedy do průměru, tak musíme říct, že přeci jen, ale je celkově v Německu, by se dalo považovat, jsou ohrožené. Seit den 60er Jahren hat man immer wieder diskutiert in Deutschland, also in Westdeutschland damals, nach 1990 dann auch hier, die Abstände zum Fahrbahnrand stark zu vergrößern, am besten über 8 Meter. Od 60. let, to se týká teď západního Německa, potom i od 90. let ve východním Německu se začalo velmi živě hovořit o tom, jak velký by měl být odstup od krajnice. Požadovalo se dokonce až 8 metrů. Und das ist dann auch tatsächlich einmal gemacht worden hier im Land und das Bild sieht so aus. Das sind also in etwa 8 Meter Abstand nachgemessen. To se dokonce jednou i zrealizovalo. Vy vidíte, jak to vypadá tady na tom obrázku. Toto je tedy 8 metrů. Wer genau hinschaut, der sieht hier die Ackerkante. Die Bäume stehen also auf fremdem Grund und Boden.
ta linie, kterou jsem teď naznačovala, tak to je vlastně okraj pole, takže vidíte, že ty stromy už vlastně stojí částečně v poli. Und wenn man diese Werte umsetzt, also hier sind es links 7,50 Meter nachgemessen, auf der anderen Seite gegenüber sogar 9,80 Meter, dann habe ich mir ausgerechnet, muss man für 1 Kilometer Allee, den man so pflanzt, když to tedy uvedeme do reálu, tak my získáme obrázek, jako je například tento. Na jedné straně, na levé straně silnice je to 7 metrů, ten odstup od krajnice, na opačné straně je to dokonce 9,8 kilometrů, a 8 metrů, pardon. A tak se dostaneme k tomu, že na 1 kilometr aleje musí 1,8 hektar land kaufen. Musíme skoupit téměř 1,8 hektaru půdy na 1 km aleje. Ich brauche ja nicht nur diese 7,50 m von hier bis hier, sondern ich brauche auch mindestens 1,50 m von hier bis hier. Důvod je jasný. Nejenom, že potřebujeme těch 7,5 metrů od krajnice, ale navíc ještě 1,5 m, které budou zasahovat vlastně do toho pole, které budou skoupeny z pole. Und diese Regelung, die man im Bundesverkehrsministerium vorhatte, für ganz Deutschland einzuführen. A tento záměr, které chtělo spolkové ministerstvo dopravy zavést po celé zemi, po celém Německu. Ab dem Jahr 2001. Od roku 2001. Zeigen, dass man auf ganz plumpe Art und Weise die Alleen aus der Welt schaffen wollte. Denn das ist nicht umsetzbar. Tak tím pádem by v podstatě smetli aleje jako takové, jejich existenci, protože nic takového není zkrátka realizovatelné. Weil ich das Land von den Landwirten nicht bekomme. Protože zemědělci by zkrátka tolik půdy nikdy nedali, tak abychom mohli vysazovat takovéhle aleje. Eine ganz andere Frage ist für Naturschützer, für Umweltschützer, ob das überhaupt eine Allee ist, wenn der Abstand so groß ist. Hier riesige Leitplanken stehen, da kann man auch noch ein großes Fragezeichen. Velkou otázku především pro ekologie, jestli se v tomto případě ještě stále jedná o alej, když vidíme ty obrovská svodidla, tam můžeme si klást otázku, je to stále alej? Es gab also zwei Versuche, diese großen Abstände durchzusetzen. Uspořádali se dva pokusy prosadit tyto obrovské odstupy. Der erste begann im Jahr 2001. První začal v roce 2001. Und diesen Versuch hat die Straßenbauseite im Jahre 2006 verloren. Tento pokus tedy skončil neúspěchem v roce 2006. Weil sich in Deutschland ganz viele Umweltverbände auch zusammengetan haben mit dem Bundesumweltministerium und gesagt haben, 4,50 Meter ist das Maximum. A to bylo díky tomu, že po celém Německu se ozvala řada nejrůznějších spolků a sdružení a tak nakonec spolkové ministerstvo pro životní prostředí řeklo, že 4,5 metru je to vhodná vzdálenost. Aber parallel hat man bereits auf Bundesebene, weil man sah, man verliert diesen Kampf, insgeheim an einem zweiten Papier gearbeitet. Ale zároveň je zajímavé, že se na spolkové úrovni ve vládě, když si všimli toho, že v podstatě tento boj prohrávají, začalo pracovat paralelně na druhém dokumentu. Und in diesem zweiten Papier stand ursprünglich der Baum, Begriff drin, als Wort, Baum. A v tomto druhém papíru se poprvé objevil ten termín, to slovo strom. Und wurde dann gestrichen, sodass in dem ganzen Papier nichts zu Bäumen stand. A nakonec se vyškrtlo, takže vlastně se tam vůbec jako, hovoří se tam pouze o porostu. Sondern das Papier den Anschein hatte, es geht um Verkehrsschilder, um Leitplanken, um Brücken, um technische Dinge entlang des Straßenrandes. Tak, a nakonec se to vyškrtlo ale úplně, takže místo slova strom se tam objevují takové prvky jako značení, zkrátka všechno, co vás provází kolem té silnice. Aber natürlich kann auch ein Verkehrsschild mit diesem Durchmesser, wenn es auf einem Eisenstamm steht, einen Unfall verursachen, genauso wie ein junger Baum. Ale samozřejmě, když se podíváme na ty jednotlivé rozměry, tak takový stožár, na kterém stojí ta značka, a ten stožár bude mít onen již jmenovaný průměr 8 cm, tak stejně tak může někdo při nárazu do tohoto prvku přijít o život, stejně jako například, když narazí do mladého stromu.
Von den Bundesländern haben sich mehrere Umweltminister darüber beschwert, so auch wir, und wollten beteiligt werden. Na úrovni celého Německa se stěžovali jednotliví ministři životního prostředí z jednotlivých zemí. So, und dann gesagt, was wollt ihr von uns? Das hat mit Natur und Umwelt nichts zu tun. Argumentovali tím, co to má znamenat, vždyť to už nemá nic společného s životním prostředím a s přírodou. Und so kam es zu einer Richtlinie, die sehr gewichtig ist. A proto se nakonec vydala směrnice, která je velmi důležitá. Die sagt, wenn ich 80 km fahre oder schneller. Podle ní, když jedeme 80-kilometrovou rychlostí anebo vyšší. Wenn das zugelassene Geschwindigkeiten sind, je nach Neigung der Straße. Záleží na tom, jestli je to tedy jaká nejvyšší povolená rychlost a jaký sklon má silnice. Müssen, wenn neue Bäume gepflanzt werden, 7,50 m und mehr eingehalten werden, das Spiel geht so bis 14 Meter. Musí být stromy vysazovány v vzdálenosti 7,5 metru od krajnice a dokonce se hovořilo i o vyšších číslech. Als das im Jahr 2009 dann herauskam, zunächst für Bundesstraßen, dann aber haben die Bundesländer das auch für Landesstraßen übernommen, gab es seitens der Umweltseite einen riesen Aufschrei. V roce 2009 byla tato směrnice zveřejněna, začala platit původně pouze pro spolkové silnice, pro ty rychlostní, ale postupně se začala uplatňovat i na zemských silnicích a v ten moment se začaly spolky na ochranu životního prostředí hlasitě ozývat. Und das Bundesverkehrsministerium hat dann im Jahre 2011 im Juni ein Schreiben herausgegeben und einen Rückzieher gemacht und hat gesagt, v roce 2011 proto spolkové ministerstvo dopravy tuto směrnici stáhlo a řeklo, dass diese zweite Richtlinie nur dann gilt, wenn ich neu baue, wenn ich umbaue oder ausbaue. Že tato nová směrnice platí pouze v případě, jestliže přestavujeme, dostavujeme a nově stavíme silnice. Und wir sind hier immer noch in dem Stadium, die andere Seite davon zu überzeugen, dass dieses Schreiben tatsächlich existiert und richtig ist. My jsme v tom stavu, kdy se snažíme přesvědčit ty zákony, že ten druhý papír je vlastně správný. Also das Ziel ist sozusagen, dass der Hintergrund dieser ganzen Diskussion ist in Deutschland, dass die deutsche Versicherungswirtschaft das nicht will, dass Bäume an Straßen stehen. Výsledkem tedy celé této diskuze a v pozadí vlastně celé této diskuze stojí to, že německé úřady a pojišťovny vlastně vůbec nechtějí, aby stromy kolem silnic stály. To je ta pointa. Gibt zu viele Tote, die zu teuer sind. Pojišťovny říkají, je tu příliš mnoho mrtvých, který stojí příliš mnoho peněz. Wir pflanzen deshalb vermehrt an ländlichen Wegen, um diesen heftigsten Diskussionen aus dem Weg zu gehen. My se snažíme stavět především v venkovských oblastech, opravdu vysazovat v venkovských oblastech, aby jsme dokázali, že tato diskuze nemá smysl. Auch vielfach mit Verbänden zusammen oder mit Bürgern, wie hier auf Rügen, die diese Sache auch engagiert haben, sich um hier am Ackerland sozusagen diese Nachpflanzung zu machen. Spolupracujeme také s mnoha občanskými iniciativami a spolky, abychom tedy dokázali prosazovat tu novou výsadbu na okraji zemědělských ploch. Und ich habe derzeit noch etwa 1,3 Millionen Euro im Fonds und bewillige jeden Monat Projekte hauptsächlich an kommunalen Straßen und Wegen. Nyní máme v alejovém fondu 1,3 milion eur a já v podstatě schvaluji pravidelně velmi často projekty na výsadbu nových alejí. Also wir machen weiter. A pracujeme dál. Ja, das ist einfach noch ein Erinnerungsstück aus dem Jahre 2002, als wir eine bundesweite Kampagne gegen diese erste Richtlinie starteten. Tak toto je taková malá vzpomínka na rok 2002, kdy jsme v celém Německu začali kampaň. Proti tomu proti té první směrnici. Immerhin diese Ergebnisse dieser Kampagne, die waren also, dass mehrere Bundesländer, darunter Nordrhein-Westfalen, Sachsen-Anhalt und Schleswig-Holstein, ihren Naturschutz definitiv gesetzlich und auch praktisch verbessern haben. A
vlastně na základě této kampaně se nakonec podařilo, že v Sasku, Anhaltsku, Šlezvicku, Holštínsku a severním Borní, Westfálsku se prosadila ochrana alejí. Und sogar in den USA fand diese Kampagne Aufmerksamkeit, das ist schon eine Leistung. Také je a je to teda rozhodně výkon, že ve Spojených státech amerických našla tato kampaně hlas. Ja, mit diesem Foto möchte ich meinen Vortrag beenden. Das ist eine Allee, die nicht mehr existiert in Hannover, aber so können Alleen eben wirken. Touto fotkou bych se s vámi chtěl rozloučit, je to už bohužel neexistující alej v Hannoveru, ale chtěl jsem vám ukázat, jak může taková alej působit. Wir stehen für Fragen gerne zur Verfügung. A my se na mě můžete obracet s vašimi otázkami. Se zeptám, jak jste uváděli tu definici alejí, tak jste tam vyčlenili ty více druhové aleje, mám tomu rozumět tak, že v Německu nejsou, nebo že si jich nikdy vážíte? Also dieser Punkt wird auch überarbeitet werden, der kommt aus der Definition heraus. Er ist entstanden, weil historisch gesehen sehr viele Alleen aus einer Baumarke bestehen. Wir haben ja die ganzen Bestände kartiert im Land und es gibt sehr wenig Mischalleen. Tak je to bod, který se bude ještě redefinovat. Ten důvod pro to je, že z historického hlediska, když se podíváme na ty staré mapy a plány, tak vidíme velmi malý počet smíšených alejí. Also tatsächlich sind in den letzten Jahrhunderten überwiegend Alleen mit einer Baumart entstanden. V posledních staletích se v podstatě vytvářely aleje jednodruhové. Also ich habe natürlich Abschnitte von Alleen, ich habe Linde, ich habe Esche, vielleicht dann noch eine dritte Baumart, aber in sich, die Abschnitte sind homogen, eine Baumart. Většinou samozřejmě bývá tak, že v rámci jedné aleje mám určité úseky, jsou tam jaseny, jsou tam lípy, ale ten úsek je vždy jednotný. Und im Schweriner Schlossgarten gibt es eine Allee, die heißt die Wilde Allee. Ve Švarinském zámecké zahradě je dokonce alej, která se jmenuje Divoká alej. Als ich das erste Mal diesen Begriff hörte, fragte ich, wo der herkommt. Und man sagte mir, das ist, weil so viele Baumarten unterschiedlicher Art in einer Allee sind. Und so sieht sie aus. Wild. Já jsem pátral potom, jak ten název vlastně vznikal a bylo mi řečeno, že to je proto, že v té aleji jsou nejrůznější druhy stromů zastoupeny. No a proto se tomu říká taková divoká alej. Es ist aber keine Wertigkeit zu verstehen. Ich mache da keinen Unterschied. Ja, osobně zde nedělám žádné rozdíly v hodnotě. Tak mi to teda připomnělo, to je spíš takový úsměvný, když jsme byli zkoušení z dendrologie pana profesora, tak jsme tam měli plot. Já mu se říkala stěna smrti. A tam byly úplně všechny, hlavně výmladky, a když se zašťouralo do toho stínu, tak se vytáhla nějaká atypická větev, na který nikdo nepoznal druh a tam nás zkoušel. Stěna smrti. Also können Sie die Empfehlung geben, wie groß soll der Abstand in der Allee von einzelnen Bäumen sein? Also historisch gesehen haben wir sehr enge Abstände, das sind so 4 bis 5 Meter, das sind sehr enge. Die gehen aber bis 10 Meter zwischen den Bäumen. Takže historicky je ten odstup velmi těsný, je to jenom 4 až 5 metrů, ovšem máme zde i dnes aleje, které mají odstup až 10 metrů.
Also in historischen Gärten hat man oft Linde sehr eng gepflanzt, damit sie sehr schlank und hoch wird, zum Beispiel. Takže například ve starých zahradách, v historických, máme lípy, které jsou pěstovány, zasazeny velmi blízko u sebe, aby rostly do výšky a byly krásně úzké. Und an Straßen ist das eher größer. 7, manchmal 6 Meter, aber oft 10 Meter. Ovšem na silnicích je ta vzdálenost o něco větší, 7 metrů může to být až 10. Jestli je definováno, kolik stromů musí alej obsahovat. A ještě jedna otázka, ten alejový fond, jestli je plněn teda ze státního rozpočtu a nebo z nějakých pokut. Erste Frage lautet, ist es irgendwo definiert, wie lang ein Weg sein soll? Und die zweite Frage ist, wer finanziert den Alleenfonds? Es gibt eine Definition in Schleswig-Holstein, die sagt 50 Meter Mindestlänge. Aber ich habe nichts von diesen Mindestlängen jemals in Erwägung gezogen, weil ich sie ablehne. Ich kann ein Gutshaus haben oder ein Schloss und habe auf jeder Seite drei Bäume. Jeder Seite und da ist ein Eingang. Ja? Takže například ve Schleswig-Holsteinsku je pravidlo, že alej musí mít délku nejméně 50 metrů. Já ovšem příliš nedbám o délku, jako příklad můžu uvést jeden zámeček, kde před vchodem stojí 3-4 stromy. Heute ist das sehr gefährlich, weil sie große Lücken haben. Und sie haben dann drei Bäume oder vier Bäume, dann kommt nichts. Hier drüben ist auch nichts und dann kommt wieder da hinten irgendwo was. Dann zählen diese vier Bäume nicht mehr als Allee. Man muss sehr aufpassen. Je to někdy velmi zavádějící a nebezpečné, protože třeba tady v tom případě si představme, že stojí 3-4 stromy a potom dlouho nic a až teprve potom následuje něco jiného a třeba taková skupina stromů se nedá počítat za alej. Wir sind das einzige Bundesland, was nicht nur Alleen, sondern auch einseitige Baumreihen gesetzlich geschützt hat. My jsme jediná země, která zákonem chrání nejenom aleje, ale také stromořadí. In Brandenburg kann man den Alleenschutz in einem Bestand sehr leicht aushebeln. Wenn ich eine Seite fälle, ist die andere Seite nicht mehr geschützt. Třeba v takovém Braniborsku se velmi snadno obchází tento zákon o ochraně alejí, protože jestliže vykácíme jednu řadu těch alejí, tak už to přestává být alej. So einfach ist es. Tak to je. Und der Alleenfonds speist sich zu einem Teil aus den Geldern, die die Straßenbauämter einzahlen, weil sie fällen Bäume, sie müssen sie ersetzen. Und sie sagen, wir haben keinen Platz zum Pflanzen, also würden wir lieber das Geld bezahlen. Takže jednak ho plní sami silničáři, protože když se nebo správa silnic, protože když porazí strom, tak oni musí vlastně ze zákona přispět do toho alejového fondu. A oni například mohou říct si, my nemáme tady místo na to, abychom zasadili nový strom, přispějeme tady finančně. Und das gleiche gilt auch für Kreis, für Gemeinden, für Private. Überall wird von denen auch eingezahlt in den Fonds. Das ist Ersatzgeld. A zároveň to platí také pro okresy, pro jednotlivé obce a nebo také pro privátní osoby, které musí vlastně jakožto peníze za náhradu, jako takovou kompenzaci, vyplatit nějaké prostředky do toho fondu. Das Besondere an dem Alleenfonds ist, und das wollten andere Bundesländer auch übernehmen, ist, dass dieses Geld nicht in einen großen Topf verschwindet und dann für Teiche, für Moore, Trockenrasen verwendet wird, sondern nur für Alleen. To, co je tak výjimečné na tomto fondu, je, že peníze v podstatě nemizí v jednom velkém balíku, ze kterého se by se potom rozdělovaly prostředky na rybníky, na mokřady, na vysoušení nebo zavlažování, ale ty peníze jsou určeny výhradně na aleje. Und durch diese Zweckbindung nur für Alleen das Geld zu verwenden, kann ich nach einer Einzahlung das Geld erst in 2 Jahren, also 3 Jahre kann ich dieses Geld verwenden. Das eingezahlte Geld von 2015 habe ich 15, 16, 17 zur Verfügung und muss es 18 ausgeben.
Navíc to, že ta alej, pardon, že ten fond je orientován pouze na aleje, tak to sebou přináší i to, dokdy já ty peníze musím použít. A je to v podstatě do 3 let, to znamená, že když se peníze zaplatí do toho fondu v roce 2015, já je můžu použít v roce následujícím, v roce 2017, ale nejpozději do roku 2018. Das ist auch gegenüber dem Finanzministerium sehr einfach. Ich bin also frei. Ich bin relativ frei. Takže to je vlastně i jednoduché vůči ministerstvu financí. Já mám velkou volnost tady. No. Jestli se podporuje skontroly výsadba nových alejí na polích, jako... Jo, rozumím. Nejenom u silnic, ale prostě polní cesty. Polní cesty, anebo also es müssen immer öffentliche Verkehrswege sein. Das kann ein Pfad sein, nur für Fußgänger. Es kann ein Weg sein. An Bundes- und Landesstraßen setze ich dieses Geld nicht ein. Es ist eine Kreisstraße, eine Gemeindestraße, ein Weg, ein Pfad. In den Feldern nicht. Also in den Feldern nicht. Es muss ein Weg sein, wo ich lang gehen oder fahren kann. Takže vaše otázka v polích nebo na polních cestách nikoliv. Je to vlastně definováno tak, že to musí být nějaká dopravní komunikace. Ale může to být například cesta pro pěší, může to být cyklistická stezka. Důležité je to, že se z ní také nefinancují výsadba alejí podél spolkových cest, ale je to pouze spíš na té nižší úrovni, na té regionální, na té zemské, na té okresní. Das hängt mit dem Gesetzestext auch zusammen, der sagt, eine Allee oder eine Baumreihe muss immer an öffentlichen Verkehrswegen stehen. Das heißt, muss Verkehr stattfinden. To souvisí s definicí alejí, která hovoří o tom, že ty aleje musí stát vždy podle dopravních komunikací. Wenn ich auf einem Feld bin oder auf einer Wiese und ich habe eine Baumreihe oder theoretisch eine Allee einfach auf einer Wiese, würde das keine Allee im Sinne des Gesetzes sein. Und wenn da etwas passiert, würde es unter die Eingriffsregelung fallen. Takže když mám například stromořadí na poli nebo na takové nějaké polní cestě, tak to ze zákona není vlastně alej. Nemůžeme to definovat jako alej a když se toto stromořadí poškodí, tak se to definuje pouze jako zákrok toho. Es kann auch ein Weg sein, wo ein Jäger regelmäßig lang geht, zum Beispiel, oder ein Landwirt. Das reicht. Ale ovšem, může to být i taková cesta, kde pravidelně kudy chodí pravidelně myslivec nebo nějaký zemědělec. Já. Ale musí to být jako v katastru, jak definováno jako cesta. Abo musí se absolutně kudy definovat? Já. Přesně tak, musí. Ich habe eine Frage. Darf ich auch fragen? Tady na paní, u nás v regionu se obnovují historicky ale, které tam dřív kdysi stály a třeba na 50 letech se dělají nově. Jestli něco takového tady v NDR taky bylo na to. Machen wir immer, laufend. Neustále na tom pracujeme. Jedes Jahr. Každý rok. Ganz viele. Velké množství. Je problém s kvalitní sadbový materiál, ale mluví za ty roky, že už několik roků se pracuje na té výsadbě a obnově alejí, tak se dá zohledat dobře vytestovaný strom, či už ovocný, alebo lipa, alebo cičo jiné. Aby to naozaj splnilo ten štandard, že to bude vysoký kmen dlhotrvácí s druhou, které jsou původné alebo které jsou vhodné. Mm-hmm.
rozumieť, my sem nonverbálne celkem jasná. Wir reden ja über Straßenbäume. Und Straßenbäume haben in Deutschland bestimmte Maße zu haben. Und das ist noch nicht der Fall. Hovoříme tedy o stromech kolem silnic. Also die werden nur von größeren Baumschulen angeboten, die man dann auch in der Masse bekommen kann. Které musí mít určitou velikost a to můžeme získat jenom vlastně z lesnických školek. Aber lassen Sie mich nur eine Sache sagen zu Neuanpflanzungen. Wir haben uns oft gewundert, wir pflanzen Alleen an und dann gehen sie oft in ein, zwei Sommer, weil sie nicht gebessert werden, kaputt. Die sterben ab, die jungen Bäume. Dovolte mi ale jednu poznámku. Já se vždycky divím tomu, že když zasadíme alej, tak po jednom, dvou letech ta alej začne odumírat, například kvůli nedostatečnému zavlažování. Wir haben seit 1994 die Regelung, wenn ich einen neuen Baum pflanze, muss ich den Erdboden 1 Meter tief ausheben, in der Breite und in der Länge. Einmal 1 Meter. Máme tady vlastně zákon na to, že od roku 94, že když zasadíme nový strom, tak v podstatě ten prostor pro něj, nebo ta jáma musí být široká metr do hloubky, do šířky, zkrátka do všech směrů. Gerade entlang von Ackerflächen aber ist eine Verdichtung im Boden so stark, bereits in 40 bis 50 Zentimeter. Ja, ist komplett dicht, der Boden, ja. Ale například, když vysazujeme stromy podél zemědělských ploch, tak ve 40-50 cm už je ta půda tak hutná, hustá. Wenn ich den Baum also zu flach pflanze und die Grube nur 30-40 cm aushebe, so tief oder so, kommt der Baum nicht durch da unten. Es ist zu fest. Se třeba stane to, že ten strom zasadíme do příliš mělké jámy, třeba na 30-40 čísel, a potom zkrátka ty kořeny neprorostou hlouběji. Ich war im letzten Sommer auch hier auf Rügen unterwegs mit einem Gutachter. Byl jsem loňské léto, procestovala jsem Rujanu ještě s jedním člověkem, který dělal posudky. Wir haben in wenigen Metern vom Ackerrand an ganz vielen Orten unterschiedlichen Boden. Na nejrůznějších místech různých druhů zemědělské půdy. Festgestellt, dass man nicht durchkommt. Das ist so fest in 40 bis 50 cm. Das macht sich keiner im Kopf klar. Jsme zjistili, že ta půda je natolik hutná, že vlastně pod čtyřmi. Also, wenn sie junge Bäume pflanzen, tiefe Pflanzgrube machen. Gerade entlang von Ackerflächen. Takže když zasazujeme mladé stromy, tak je obzvlášť důležité, aby jsme skutečně zasazovali do té hloubky, jakou je potřeba dodržet, ne dělat příliš mělké zámy. A čím to je, že ta voda je tak hutná? Durch das ständige Pflügen der Landwirte, die immer nur den Oberboden 30-40 cm tief pflügen, bleibt der Boden noch und wird er immer dichter. Děje se to kvůli orbě, které vlastně zemědělci proorávají půdu jenom 30-40 cm hluboko. To způsobuje to, že ten spodek je daleko vnější. Vy spolupracují taky s ornitology a s tím, kdo se zažívá hmyzek. Prosím, těch stromech. Wir haben unsere Naturschutzbehörden. Máme naše úřady na ochranu životního prostředí. Da gibt es Ornithologen, da gibt es Entomologen, da gibt es alle möglichen. Ornithologové, entomologové, ja. Ornithologen. Sie haben darüber nicht gesprochen, deswegen. Já bych se zeptal, jak jsme jeli po dálnici směrem sem, tak není to teda přímo asi tady v této oblasti, ale byly hodně stromy, které byly i na okraji lesa seřezány na nějakých 4-5 metrů výšky. Jo, byly to i celý skupiny, jo, bylo to takové, jako, jestli je to z důvodu teda hmyzu, nebo prostě z jakého důvodu prostě se takhle seřezává. Thank you.
tatsächlich gemacht, weil man meint, man könnte für die Bäume noch etwas Gutes damit tun. Dělá se to často, ne vždycky, ale velmi často proto, že se lidé domnívají, že by mohli pro stromy udělat něco dobrého. Will Ihnen etwas zeigen? Chtěl bych vám něco ukázat. Wir haben diese Allee erneuert, ja? Wir haben hier getestet, wie treiben die Bäume aus. Das sieht gut aus. Wir haben es im August gemacht, im Sommer. Dieses und dann bis hier etwa den gesamten Bestand so erneuert. To vše jsme obnovili, to, co jste viděli, ukazujete. Das ist Linde. To jsou Linde. Alle Linden, die wir so behandelt haben, sind heute wunderschön. Und in den Lücken haben wir nachgepflanzt. Mm-hmm. Veškeré lípy, které jsme takto ořezali, jsou krásné a v mezerách těch polokách jsme doplnili. Die Höhe lag bei etwa 7,5 Meter. Mm-hmm. Její výška je zhruba 7,5 metrů. Sehr hoch. Čili velmi vysoké. Hier hinten, im Hintergrund, verlaufen 500 Bäume in drei Alleen. Mhm. Ja, da im Hintergrund. Man hat das gleiche mit diesen Bäumen gemacht. In einem trockenen Dezember. Damit hatte ich aber nichts zu tun. Die meisten Bäume sehen nicht gut aus. Der Eigentümer hat gesagt, wir möchten sie weghaben. Man hat sich geeinigt, man lässt sie stehen, um ihnen eine Chance zu geben. Aber das ist eine wertvolle barocke Parkanlage. Davon gibt es in Mecklenburg eine Handvoll. Und diese barocken Alleen sind das Gerüst dieser Anlage. Und hier vorne, die sind gut und da hinten hat man sie zerstört. Also man kann es machen, wenn man weiß, dass in den vergangenen Jahrzehnten das passiert ist und bei Linde funktioniert das. Aber man darf es nicht verallgemeinern. Du musst es immer an einem Einzelfall sehen. Immer an dieser Allee, wo ich gerade bin. Takže poučení, které z toho plyne, je, že to můžeme pouze dělat u stromů, kde víme, že to historicky funguje, třeba u těch lip, a nemůžeme to aplikovat plošně. No tam právě se jednalo o smrky, borovice a buky, jo? Tak, tam je problém. Diesem Fall bude mich gesprochen, aber man Borovice, Smyky a Buky. Ty Stern. Das ist dieser Stern. Ja. Ja. Ano, výsledky to funguje na vrbách. Vrby se dávno rezali na hlavu. A moje otázka je tak, či je to nějak legislativní ošetřené, či ten vlastník té vrby, například, která se výsledky na tu hlavu rezala, má nějakých 30-40 rokov, je to na mém pozemku, tak či mám povinnost to naozaj zachovávat každé 3, možno 5 rokov tu vrbu ovezet, alebo je len na mě, či se mi bude dále starat tak, jako se má. Jo. Není to zákonem stanoveno. Weil der Eigentümer wird dann sagen, wenn ihr das in das Gesetz schreibt, dann möchte ich Geld. Jednoduchý, kdyby to bylo napsané v zákoně, tak by mohl vlastník přijít a říct, dobrá, tak je to v zákoně, ale já chci za to peníze. Mm-hmm.
Also wir haben nicht sehr viele Weidenalleen. Es gibt wenige Weidenalleen, aber sehr viele Weiden in der Landschaft, Kopfweiden. Das hat damit nichts zu tun. Der Alleenfunk hat damit nichts zu tun. My máme ostatně velmi málo vrbových alejí, máme spoustu vrb, ale v otevřené krajině a na ty se alejový fond nevztahuje. Podle nás jsou naše velké množstvo alejí z mouši bělej alebo z mouši čiernej, která se mouš alba od mouš mýra, které se těž vezaly na hlavu a s tím tomu, že se chovala pětka moušová někdy v 50. 60. rokoch a ty mouše se těž vezaly na hlavu, aby se mal každý rok čerstvé konáre. A tam o ten spon se musím potom aj ďalej starať v súčasnosti, lebo čo hovoril aj kolega, ale keď zanedbá povezávanie na hlavu, tak dochádza k rozštiepeniu kohonu. Mm-hmm. Das läuft über andere Förderprogramme, über andere Maßnahmen, damit habe ich nichts zu tun. Na to jsou jiné programy, jiné vlastně dotační programy, ale my jako alejový fond s tím nemáme co dočinit. Prosím, dotatem. Pokud se bude solit další 30 let u silnice, domnívá se pan inženýr, že se stane domácí dřevinou Aetlantus altissima fastigiata. Keine Baumart, die gegen Tausalz resistent ist. Neexistuje v podstatě žádný druh stromu, který by byl rezistentní vůči solení. Ani Aetlantus altissima, ne? Keine. Ani ten. Es gibt Baumarten, die weniger empfindlich sind, wie Eiche oder Platane, weil sie tiefer wurzeln. Aber sie sind genauso empfindlich gegenüber Tausalz. Jsou samozřejmě druhy stromů, které jsou méně citlivé, či posypové soli, jsou to například platany nebo duby, ale aby byl nějaký strom vyloženě rezistentní, takový neexistuje. Also wenn man auf Rügen ist und auch in anderen Landesteilen, dann muss man im Frühjahr mal durch die Alleen fahren und im Sommer. Und da sieht man zweierlei Dinge. Erstens, dass Bestände, die an stärker frequentierten Straßen stehen, Ende August, Anfang September braun sind. Wenn man aber an Gemeindestraßen guckt, eine Gemeindestraße, die so seitwärts abgeht, gibt es viele Beispiele hier, die sind grün. Jasným důkazem efektu té posypové soli je to, že když se přes léto projedeme po Rujáně, vidíme za prvé, že na frekventovanějších silnicích jsou na konci léta stromy hnědé, kdežto na těch obecních zůstávají zelené. Wir machen jetzt eine Düngung einer langen Allee, wo der Bürgermeister der Gemeinde gesagt hat, schriftlich, bis 2025 garantiere ich euch, werde ich kein Salz erfinden. Dafür kriegt er jetzt Geld, dass wir da eine Düngung machen. Das ist ein Alleenfonds. Habe ich schriftlich.
My teďka pracujeme na tom, že z alejového fondu chceme prosadit, že do roku 2025 se vlastně nebude na některých místech používat ta posypová sůl. Es gibt viele Gemeinden im Land, die haben das Geld gar nicht, um Salz zu kaufen. Und es geht trotzdem. Fahren Sie nach Hamburg, das ist eine große Stadt, die kennt jeder. Alle Seitenstraßen haben meistens Alleen, die sind alle grün im Sommer. Warum? Weil da kein Salz gestreut wird. Když jedeme do Hamburgu, zjistíme, že spousta silnic je lemovaných alejemi, jsou všechny zelené. Proč? Zkrátka se tam nesolí. Vor drei Jahren hat dieses Bundesland nur für Bundes- und Landesstraßen 22 Millionen Euro für Salz ausgegeben. Nur für Salzkauf. 22 Millionen Euro. Meinen Sie jetzt die... Nur Salz. Hier. Tato spolková země před třemi lety naložila 22 milionů euro na posypovou sůl. Představte si to obrovské číslo. Aber es geht auch ohne und mit deutlich weniger. Ale jde to i bez toho a nebo s daleko menším množstvím. Und wenn man Alleenschützer ist, kann man nicht für Salz sein. A kdo je správným ochráncem alejí, řekne posypové soli, jasné, ne. Das geht nicht. Es gibt keinen Kompromiss. Salz oder Heimsalz? Tak neexistují kompromisy, buď se solí nebo bez soli. Žádný kompromis. Wer von Ihnen macht derzeit ein Alleenprojekt und was machen Sie? A sice, kdo z vás teď pracuje na nějakém projektu na ochranu aleje nějaké a co tam konkrétně děláte? Robím pro Slovensko a větvu životního prostředí a v rámci grantového kola pro obce, nie města teda, ale štatut obcí. Pod 5000 obyvatelů a nějaké další kritéria jsou tam. Ponukáme 5000 eur pro jednotlivé obce, které napíšu projekt na zelenou infrastrukturu, hlavně podporujeme aleje a snažíme se jim pomáhat při projektové dokumentaci, priamo při řešení problémů, či už so starostami, spoluhospodármi alebo s dotknutými subjektami. A snažíme sa im vysvetliť, že aj skres environmentálnou výchovou, napríklad s prácou, s lokálnou komunitou, s dôchodcami, so školákmi, dokážeme tu ale dostať do krajiny. Možno kde niekedy bola, alebo kde ju chceme postaviť, vysadiť od znova. Potěšit pana ředitele trošku. Dobrovolný spolek v ochraně přírody. Dobrovolný spolek. V ochraně přírody, prosím, říkali. Ty se tak jmenuje, jo? NGO, nebo se to jmenuje. No. Čili vyhlídli jsme si silničku zhruba 20 km od města a v sobotu o velikou jsme tam vyšli z postromu, včetně kůlu, pletiva, vůče, zálivky. O to se teď budeme starat, ty silniční akciovky jsou připracované a kalce sekají trávu jistými stromy. Sekají koruny, pane, že mu důchodci si na to vybrali, jo? Důchodci si na to vybrali. Sehr gut. Weil die Straßen.
Ja, genau.